Should I ask? Hedžinky mi ose nebo výroky. Zdejně je útoku. Ikio. Šejt na zápěstí, tam nasazuje komiky omote. Fixu oke. Žádný násilí, vyměním nohy. Tak to mě nebude bavit. Jo? Pardon. Protahuju Atemi. Všimněte si, že tady se tou rukou snažím ho jakoby zaháknout. Od ramene, IQ. Sjíždím, ta přední noha je pořád ještě dopředu. A teď, nohy k sobě a zvuknu. Viděl jsem víc rovných niancí této techniky. Tady ta mi přijde taková pro mě nejjednodušší. Jo, zase to nikde nerovnu rukama, ale pohybuju se bokama. Trefím. Ikio. Zápěstí, loket. Nohy k sobě. A dolů. A ze zadu. To jsou národních písniček. Taková umělecká vsuvka. Julian Cuky. Anugajšima. Jak to stopuje?